ça c'est toi, devait être en moitié. Ben je dors. Desátka. Wolfin, žralok za tebou. To je. Figo, šmaru za ním, kurva, a podběrak. Taky žebrak, ale. To je lepší jak sen. A harčák jak cip si měl. A ještě k tomu to. Co to je? Písek jak cip, vole. To je úplně paní písek, vole. Jo, tady? Tak si ho už, aby to nezapadlo. A jsi si ubil nohy letos. Osobní rekord. Tak pojď za náma. Hej, máš tam cejna za sebou, dívej. Ty pičo. Chytni ho. Želisti. Posledová je. Piraňa. No máš zemenátku, proto tak pohled. Piraňa. Ty, kdybys nehulil, tohle dopoledne. Ne. A teď 30 s velkýma pumpama. Fáli, ale fáli. No má hned udělal chatku hezlovi. To nás je bojovník. Bojovnější než ta 50? No nevím, to jsem si netačil. Vlastně figl se nám. To, no vizie z gumaku, podívej. Gumaky zůstanou zapěknuté v zemi a volky to má 40. No, to je také 40. No vitálně. Nevím, půl hodiny tu s ním stojí, s tím podběračem. No, sežer si ho. Ti ten foťák nevykopnu z ruky. Spielberg. S kým tak mluvíš? Ty vole. Ale to je nějaký štíny, nějaký bojovník. Agresor. Když ho pošlápeš, bude mít to začít. Dívej se, Dalibor, když půjdeš blíž, tak uvidíš, že už máme si s fingrem a pičo, pípa, to už mám pavučinu normálně. No, no, teď ho máš v řítí, ale. Teď na to nesáhnu radši. No. Je taky bojový. Taky má pěkné, taky má pěkné palce. To má z těch modrých kabletek. On už je nabere. On už je si úplně, že?